Dus wil je weten hoe meer dan Shoveram? Hij is maar een banditka uit de purple eeuw te wa. Takže lidi, teď se vybereme postavu, tady mám ukázat, kolik jich mám. A vy, napište do komentářů, jakou byste se vzali. Já se asi teď vemu sloníka. Že máte všichni že máte slony rádi, víte. Tak pak se vemu to, co napíšete do komentářů, podívám se, no a začnu další video. A hele, vyhrála jsem domů. No a musíme vyhrát novou postavu v tomhle videu. Zkusíme to, jsem to sama dneska. No, já jsem napsala Kikyně, baví se se mnou a omezně tam baví se s někým jiným, jsem tam napsala omylem. Ježiš, tak, no, tak to je jenom, ale lidi musíme vyhrát, vám říkám. Takže mi držte palce, dejte za moji odvahu pak jeden like, aspoň jeden. Pár dělů se vidí rovno, ale teď vidě snažím se co nejvíc. A pardon za tohleto. Ale prostě je to hrozný. Ne! Měla jsem štěstí. Lidi vám říkám. Co když jsem tě přejela? Co se stalo lidi? Ono se to nějak buglo. No, konečně. Oni mi to zničili. Jo, mám korunku! Lidi, jsem král! Představte si to! Já jsem nejlepší slonit na světě. Nejhloupější. Pardon lidi za ten křik. Jsem zpátky, tak lidi, napište do komentářů teda, jakou byste se vzali, tak jakou vyberte. No tak já se asi vemu tady, tenhle štětec, nebo co to je jedno. Štětka to není. Hlavně jiné říkejte tomu štětka od zákona. Protože to není pravda. No a kdybyste chtěli znát Kiki na kanál. Kiki56.cz. Natáčí už hodně videí. Vidíte lidi, co pitom co mě zničí. Já jsem na třetím místě lidi, musím vyhrát, vám říkám. Musíme to zkusit aspoň do stovky a nějaké 4 papriky. Hele, lidi, musíme to dát, jinak jsme ne, jinak jsme pitomci. A když to dáme, tak jsme nejlepší a budeme korunku. Čili papričky. Hele, máme korunku, jsme nejlepší. Lidi, my jsme nejlepší. Jo, my jsme na prvním místě, lidi, teď zatím. Jo, a máme ještě tu korunu. Za mojí snahu je to dobrý. Vidíte, jak se já snažím. Jo, jestli znáte Lukyho, tak. Jeho kanál se jmenuje, to asi znáte. Lukypurpleguy.cz. A dejte mu určitě like, protože má dobrý video a líbí se mi. Sakra, prohrál jsem. No a u nějakých videí jsem i já s ním. Dejte hlavně like, co to je, pardon lidi. Tak si vyberte znovu další, ale rychle. Tak co třeba tady autobus, ten se dostala. Tak jo, já zkusím autobus, já aspoň dělám hezkou silnici, ne, líbí se vám. Já jsem na 13. místě. Aha, on mě zabil. Tak na 13. místě já vyrobím další. A nebojte, zkusím to. Vyrob! Ale! On na mě vždycky zabije ta růžovka. Ty lidi, pardon, ale teď už vyhrám. Mám autobus, no konečně jsem u kraje. A hlavně nedělejte velký. Protože zemřete jako teď já. Jo? Ježiš, pardon za ten mluví. A teď už bude to dělat, teď už to dělám lidi, zkusím to. Mně se to trochu seká, ne už ne. Ježiš, on se tam zabil ten trouba. Víte, že autobusy prostě musí vyhrát a jsou největší, takže bude mít největší pole.
zkusíme. Jsem na pátém místě, co? Oni mi to tady zničili někdo. Lidi mi se to seká. Haha, je mrtvá. Lidi, já to musím dát, vám říkám. Dělám si tu hezký drive. Pojďte na moji novou tu tu křižovatku. Křižovatku teda. Mám korunu, lidi, jsem nejlepší zatím. Jo, jsem na prvním. Ježiš, on mě mám zabil. A já jeho takže taky. A čili papričky. A ježiš, padl za tohle. Tady někdo asi mluví. Jaký kačer. Ale Luky mu vážně to like, jenom videu nebo kačem. Já jsem vám říkala i jak se jmenuje. Jo, jsem na prvním místě, mám pořád korunu a mám 6.58. Už 86. Čím dál je děláte velký, tak čím dál se vám dávají ty body. Nebo co to tam je nahoře. Ať. Vidíte? Tohle video bude možná dlouhý, tak 13 minut. Protože chci vydat novou postavu pro lidi. Mě se to seká. Já to budu někdy stříhat. Možná. Ježiš, on mám zabil a já jeho tady jo. Je mrtvej. Hele, 9.51. Vidíte, jak to hned uběhlo a to jsem měla 7. No tak, ne, to není od sebe tak krátka. No jsem, ale už 10.00 musím. A teď 22. Už mám docela velký pole. Tak. Co myslíte? Myslíte, že to je dobrý pole zatím? Za tu chvilku, já to budu střihat. Takže já to mám na chvíli. Ne, nebo ne. Nechci, abyste vyloučili. Hele, je tu vlno, já jsem pořád na prvním místě a pořád mám korunu. Lidi. Hele, tady je nějaký čmouk, který už je. Bohužel už jsem mrtvá. Nebo mrtvej. Tvoje chyba. Nemáš to dělat. Tohle je moje silnice, ne tvoje. To je dálnice, takže vypadněte z ní dálnice. Tady se další trouba zničí. A dokonce je to zase růžovka. Hrdost pět lidi, už to mám docela velký. Jo, oni mi to tady nikdy. Jsou pitomci. Já jim říkám, že to jsou blbci. Vidíte lidi, jak už jsem to zvětšila? Už to máme celé velké. Já mám pořád korunku a jsem na prvním místě pořád. Musíme to dělat, teď máme novou postavu, ne? Držíte mi palce lidi? Tak za to jsem ráda. Hodně ráda. Jinak bych určitě prohrála. Za chvíli nám budu 18, 47, 53. Lidi, já jsem umřela, pardon, ale dám to. Ne! Za chvíli ukončím. Lidi. Ježiš, to je blbost. Prinkované, tak pardon, vzít jenom postavu. Třeba hanbáč. Stejně, máte teď na něj chuť? Já docela jo. To bylo, no nezískal jsem teď milionou postavu a to nevadí, že jo. Aspoň něco, aspoň půlku, že jo. Někdo tady chodí, já nevím kdo ani. Takže lidi, já už tohle video ukončím. Dejte za odvahu a za snahu 3 lajky, tak nějak.
můžete jít vánom a zloučí se toho bandita. No, ale něco mi napište, dejte odběr, ať máme radši jiný video. Bohem!